Televize Nova uvádí Čarodějka Tara. Tam, kde žijem, vampíři, klopodlaci a nestvůry, rakot a kouzla, alchymie, velká síla, sama nemůžu bojovat a kouzlit navždy pro sílu zrozená čarodějka. Tara Duncan. Tara Duncan. Čarodějný lektvar. Dobré ráno. Nevím, co to se mnou dneska ráno je, ale necítím se moc skvěle. Taro, tvůj obličej! Ale my nejsme nemocné, jen nás postříkala ta mořská pana s hnusnými pupínky po celém obličeji. Jestli se mi dostane do rukou, tak přísahám, že ji... Teď si hlavně potřebuješ odpočinout. Buď jako s Perou a mlč. Neměla jsem na vybranou. To je velmi znepokojivé. Opravdu velmi znepokojivé. Nemůžeme tady nechat tu mořskou panu pobíhat. Kdo ví, co má v plánu? Nečeme. Dívky nepůjdou na misi v tomhle stavu. To je vyloučené. Jejich síly jsou zcela ochromené, zvláště tou horečkou. My nemáme horečku. Zavolala jsem doktora z jinosvěta a vy neopustíte tenhle pokoj, dokud vás neprohlédne. A zapomeň na to, že Kála pošleš na tu mořskou panu samotného. Tak co navrhuješ, abychom udělali? Proč nezavoláš beta tým? Zavolám beta tým, ano, ovšem. Zrovna jsem to chtěl navrhnout. Počkejte, to znamená, že sem přijde Robin a Fabrice? Ale takhle nás nemůžou vidět. Navštivte doktora Flauče na konferenci. Doktor Flauč. Díky vám se konečně pomstím každému, kdo mě kdy urazil kvůli mému zohyzdění. A tohle město se z toho už nikdy nevzpamatuje. Robine, Fabrici, dávno jsme neviděli. Teda, neviděli jsme se dávno. Dobrý. To jsem neviditelná? No jo, Fafnir, jak se... Jak vidíš, Fafnir se ani trochu nezměnila. No a jak se mají holky? Budou v pořádku. Zdá se, že to není nic vážného. Můžeme k ním nakouknout? Izabela říká, že musíme odpočívat a víš, jaká je. Nechceme si to s ní rozházet. Kde je ten doktor? Čekáme na něj už hodiny. Taro, s Perou? Zpátky do postele. Hned. Všechno to začalo včera večer, když Čem objevil v Tařině škole mořskou panu. Nemůžu vystát mořské pany. Vždycky si myslí, že jsou mnohem hezčí než všichni ostatní. Kde jsem skončil? Jo, jasně. Byli jsme před Tařinou školou a hledali jsme tu mořskou panu. Hej ty! Vím, že jsi tady! Co tady děláš? Počkej, já to nechápu. Jak chcete chytit sem Šanacha, když začnete takhle křičet? Pozná, že tam jste. Ano, ale víte, Tara k tomu velice ráda přistupuje psychologicky. Prodiskutuje to se Semšanachem, pokusí se pochopit jeho problém a pomůže najít řešení. Někdy je dokonce přinutíme vrátit se do jinosvěta bez boje. Vy se snažíte pochopit Semšanachy? Uvědomuje si, že pořádná nakládačka vyřeší jejich problém o hodně rychleji, ne? Jasně, asi jo. Hele, mluv s námi. Třeba ti můžeme pomoct. Někdy to diskuse úplně nevyřeší. Opravdu? Proto, jak jsem pochopil, na to holky jdou víc zpříma. Utíká nám! Ani se nehni! Fuj, co je tohle?
nevíme, kam se poděla. Teď může být kdekoliv. A jestli má štít, který nám zabrání zachytit i našimi krystaly, budeme mít velkou práci ji vypátrat. Dokážeme to i bez kouzel. Ta mořská pana určitě plánovala dělat něco ve škole. Máš pravdu, Fafnir. Radši začneme tam. Podíváme se na to. Může nám někdo říct, co se tady děje? Ha? Už jdu! Naschle! Rozmonský veletrh krásy. Nové technologie odhalí tajemství vašeho přirozeného půvabu. Hele, proč dal všechny ty letáky mně? Kdo ví, ale jestli se tu ta mořská pana objevila, určitě to nebyla náhoda. Jasně. Co ale plánovala dělat tady na veletrhu krásy? Další mladí čarodějové? Dobře, tak mě zkuste chytnout. Tak, teď stačí jenom všechno si pročíst a zjistíme, co ta mořská pana dělala na veletrhu. Mrzí mě, že musí kvůli nám pátrat sami. Přece musí být způsob, jak jim pomoct. Taro s Perou, vaše krystaly. Co? Ani živý kámen. Lehněte si a čekejte na doktora. Zpátky do postele. Jú, to jste ještě neviděli seznam účastníků. Profesor Baba předvádí, jak mít kůži jako nemluvně i bez dudlíku. Specialista na pupínky a vřídky doktor Flauč odhalí vše o léčení kožních vyrážek. Dokonce přinese jedovatou žahovou medúzu. Hele, třeba bys zbavil holky vyrážky, aby mohli... Mořská pana s hnusnými pupínky po celém obličeji. Doktor Flauč, to je ono! Specialista na pupínky. Ta mořská pana chce určitě jít za ním. Možná se chce jen zbavit těch pupínků. To není možné, jak se cítím zbytečná bez svého krystalu a živého kamene. S tím toho asi moc neuděláme, dokud nepřijde doktor. Ale to taky můžeme čekat věčnost. Pokud si nenajdeme lék sami. Jsi si tím jistá, Taro? Nechápu, proč Izabela volá doktora, když už má lék v jedné ze svých kouzelných knih. Víš, jaká je, když jde o zdravotní problémy. Bojí se použít kouzla, když je někdo nemocný. To je kvůli tomu, jak mi jednou léčila nachlazení a přidala mi třetí ruku. Pospěš si. Každou chvíli nám přinese do pokoje večeři. Vidím tady nahoře knihu z léky u těch starých bychlí. Nedosáhnu na Proč ní. nepoužiješ levitus? Izabela řekla, že naše síly jsou narušené, protože jsme nemocní. Vyjel levitus! Tak to bylo snadné, ne? Snadné? Máme kliku, že se jí nezničila. Proč se sakra všude musíme dostávat pomocí kouzel? Mohli jsme jít pěšky. Prezentace doktora Flauče začne za chvíli u jižního vchodu. Půjdeme blíž k pódiu. Já s Fabrisem si vezmeme pravou stranu. Fafnir a Kál si vezmou opačnou. Dobrý den. Jmenuji se doktor Flauč a ano, mám na hlavě medúzu. A proč netrpíme následky jejich jedovatých žádel? Protože jsem vyvinul převratný produkt, který vyléčí všechny typy kožních trápení. Někde tu je mořská pana. Cítím ji. Rozeznám ten slaný pach kdekoliv. Via miniaturus! Tudy! Hej!
řekla, tímhle směrem. Podívej se, tohle přesně máme. Já to teda nechápu. Přiznejme si to. Takhle budeme vypadat až do smrti. A musíme se s tím ukázat Fabrisovi a Robinovi. Neexistuje, podívej, je to jen rukopis. Myslím, že ho rozluštím. Hele, tenhle znak se objevuje často. To určitě bude... Přečtu ti to. Pro mast na zbavení se kůže havětí, smíchej mátu a tymián zvoní ibišku, pak zvláštní plodem pichlavých duchů. A z podstaty choroby se vynoří lék a... Blá, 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 blá. Obvyklé věci na závěr. Já to nechápu. Staré jazyky hodně používají symbolismus. V tomhle případě je to jednota pozemských a nebeských prvků. Máta a tymián jsou pozemské prvky a plod pichlavého ducha tady zastupuje nebe. Doplňme to trochou čokolády, když jsme u toho. To znamená med. Všechno, co potřebujeme na tu mast, najdeme v kuchyni. To snad není pravda. Tak málo scházelo k dopadení té mořské pany. Beta týme a Kále. V chemickém skladišti u doků došlo k vloupání. Zaznamenal jsem i stopy kouzel. Možná zatím stojí naše hledaná mořská pana. Asi byste se na to měli jít podívat. Chemické nádobí? Proč by tohle kradla mořská pana? Nejdřív unese toho vědce a teď krade chemické nádobí. Já jen vím, že mi ta mořská pana už začíná lézt na nervy. Podívejte se na tohle. To je další kaluž na slunci. Čeme? Robine, právě jsem zaměřil tu mořskou panu v nákupní čtvrti severně od vaší pozice. Via Transportus! Ne, už žádný kouzla! Nesnáším přepravní kouzla. Odsud uvidíme všechny ulice v nákupní čtvrti. Každý si vezme jeden směr a držte hlídku. Podívejte! Ta mořská pana vychází z obchodu. Chytíme ji! Počkej, Kále! Drží doktora Flače jako rukojmí. Radši ji budeme sledovat. Utíká nám. Via Transportus! Zase ty. Ty opravdu chceš, abys měl obličej jako tvoje kamarádky? Pust doktora Flauče, ty jedna šeredo. Myslíš, že já jsem šereda? Tak jen počkej. Mezi slepými je totiž jednooký králem. Mezi kým to? Mořská pana ukradla velké množství práškového terinu. Zdá se, že jde o nový silně koncentrovaný katalyzátor. Katalyzátor je látka, která urychluje chemické reakce. Ne, nemám tušení, k čemu by to chtěla. Tihle otravní čarodějové málem mi zkazili celý plán. Tak, doktore Flauči, přinesla jsem vám katalyzátor. Teď už můžete pracovat. Unesla vědce, který se specializuje na kožní nemoci a ukradla chemikálie. Asi chce, aby vyrobil lék, který ji zbaví pupínků. Počkejte, vzpomněl jsem si na něco, co řekla těsně předtím. Mezi slepými je totiž jednooký králem. Co když se na to díváme obráceně? Co když ta mořská pana chce na místo vyléčení nakazit všechny ostatní, stejně jako nakazila Taru a Sparrow? To dává smysl. Když budou mít všichni pupínky, ona bude nejkrásnější. Proto ukradla katalyzátor. Chce vyrobit velkou dávku toxínů. Tímhle potrubím můžu rozšířit toxin a zanedlouho všem ve městě naskáčou svědivé pupínky. Musíme ji nějak zastavit, než se jí podaří vyrobit ten toxin. A jak to, že tak rychle zmizí, když nepoužívá Transportus?
Na to už asi znám odpověď. Nepřeháněj to s tím medem. A teď přidej i Bišek. A ahoj, Robine a Fabrici. A... Sparrow, míchej. Dostává to divnou barvu. Neříkej to babičce, jo? Robine, už hodinu hledáme stopy. Víš jistě, že jsme na správném místě? Musí být někde uvnitř Rosemonské vodovodní sítě. Taky radši najdeme. A rychle. Doktor Flouch už určitě má tu formuli skoro hotovou. A to bude katastrofa. Kdyby tady byla Sparrow, věděla by, co má dělat. Nebo Tara, ta už by vymyslela nějaký plán. Asi naprosto šílený, ale naprosto by fungoval. My taky něco umíme, víš? Třeba tohle. Vidím i ty nejmenší stopy kouzel hodiny poté, co je někdo zanechal. Hej, podívejte se sem. Nehýbej se. Tohle je poslední kus. Hotovo. Co? To se mi snad zdá. Tolik práce pro tohle? Já to nechápu. Do písmene jsme se drželi receptu. Všechno jsme smíchali, přidali med a z podstaty choroby se rázem vynoří lék. Opravdu nechápu, proč kouzelné knihy musí být napsané takhle. Jako by to bylo schválně, abychom ničemu nerozuměli. Co když to není jen styl psaní? Poslouchej, z podstaty choroby. Co když to je další ingredience? Kdo udělal v mé kuchyni tak strašný binec? To jsem byl já, Izabelo. Zkoušel jsem upéct medové košíčky. No. Bravo, doktorku. Díky katalyzátoru to potrvá jen pár minut, než můj jed pronikne do zásob vody pro celé město. Via Levitus! Je konec. Můžeš se rovnou vzdát. Hej! Fafnir, chytí! Zbláznil ses? Nechci skončit jako Sparrow a Tara. O tom není sporu. Beta týme, vzpomínáte, jak jsme museli chytit toho lepivého elfa? Tak na 3, dobře? Jasně. Lepivý elf? Co to lidi dostáváte za mise? 1, 2, Via Paralysus! Via Blockus! Profesore, dejte to na bezpečné místo. Ještě není konec. Via Transportus! Via Transportus! Tak, co tomu říkáš? Mezi mořskými panami, traviči, jsem já králem. Konečně ji můžeme poslat do jinosvěta. Z čeho máš takovou radost? Tak jen mě pošlete do jinosvěta, ale nebudu jediná s těmihle pupínky. Tvoje kamarádky je budou mít až do konce života. Poznají, jaké to je, když vás všichni zavrhují. Jak jen tohle řeknu holkám? Ale já takhle nemůžu chodit až do konce života.
Ta mořská pana si tím byla dost jistá. Ne, Kále, ty to nechápeš. Musím mít příští týden referát. Nemůžu vystoupit na veřejnosti s těmihle hnusnými fleky na obličeji. A z podstaty choroby se rázem vynoří lék. Z podstaty choroby. Ta pitomá mořská pana, pusťte mě na ní. Já z ní udělám krmení pro rybičky. Mám to! Taro, ta podstata choroby, vím, co to je. Potřebujeme trochu vody z té mořské pany. Tak co, zabralo to? Juchu! Chci říct, Moc krásné. Jo, fajn. Já chci vědět, proč pomáháme mořské paně, která chtěla otrávit celé tohle město. Má pravdu. Proč to pro mě děláte? Jsme tu, abychom řešili problémy. Navíc my holky musíme držet spolu, ne? A kdo ví, možná když to pro tebe uděláme, jednou zase pomůžeš někomu ty. Vždycky tak okouzlující Fafnir. Vypráví znovu, jak Robin přišel na to, že mořská pana použije městský vodovod. A jak Fabris využil zrak vlkodlaka, aby našel stopy kouzel, které zanechala ta mořská pana. Úplně jako ve filmu. Škoda, že jsem to neviděla. už jsem vám to vyprávěl 200krát. Už to nevydržím. Nezapomeňte, že to já jsem zachránil celé město. Řekněte jim to, Izabelo. Je někdo doma? Jdu k naléhavému případu. Doktor! Televize Nova uvádí Čarodějka Tara. Tam, kde žijem vampíři, vlkodlaci a nestvůry, rakov a kouzla. Alchymie, velká síla, sama nemůžou bojovat a kouzlit navždy pro sílu. Zrozená čarodějka Tara Duncan. Tara Duncan. Čarodějný lektvar. Dobré ráno. Nevím, co to se mnou dneska ráno je, ale necítím se moc skvěle. Taro, tvůj obličej. Ale my nejsme nemocné, jen nás postříkala ta mořská pana s hnusnými pupínky po celém obličeji. Jestli se mi dostane do rukou, tak přísahám, že ji... Teď si hlavně potřebuješ odpočinout. Buď jako s Perou a mlč. Neměla jsem na vybranou. To je velmi znepokojivé. Opravdu velmi znepokojivé. Nemůžeme tady nechat tu mořskou panu pobíhat. Kdo ví, co má v plánu? Nečeme. Dívky nepůjdou na misi v tomhle stavu. To je vyloučené. Jejich síly jsou zcela ochromené, zvláště tou horečkou. My nemáme horečku. Zavolala jsem doktora z jinosvěta a vy neopustíte tenhle pokoj, dokud vás neprohlédne. A zapomeň na to, že Kála pošleš na tu mořskou panu samotného. Tak co navrhuješ, abychom udělali? Proč nezavoláš beta tým? Zavolám beta tým, ano, ovšem. Zrovna jsem to chtěl navrhnout. Počkejte, to znamená, že sem přijde Robin a Fabris? Ale takhle nás nemůžou vidět. Navštívte doktora Flauče na konferenci. Doktor Flauč. Díky vám se konečně pomstím každému, kdo mě kdy urazil kvůli mému zohyzdění. A tohle město se z toho už nikdy nevzpamatuje.
Robine, Fabrici, dávno jsme neviděli, neviděli jsme se dávno. Dobrý. To jsem neviditelná? No jo, Fafnir, jak se... Jak vidíš, Fafnir se ani trochu nezměnila. No a jak se mají holky? Budou v pořádku. Zdá se, že to není nic vážného. Můžeme k ním nakouknout? Izabela říká, že musíme odpočívat a víš, jaká je. Nechceme si to s ní rozházet. Kde je ten doktor? Čekáme na něj už hodiny. Taro, s perou. Zpátky do postele. Hned. Všechno to začalo včera večer, když Čem objevil v Tařině škole mořskou panu. Nemůžu vystát mořské pany. Vždycky si myslí, že jsou mnohem hezčí než všichni ostatní. Kde jsem skončil? Jo, jasně. Byli jsme před Tařinou školou a hledali jsme tu mořskou panu. Hej ty! Vím, že jsi tady! Co tady děláš? Počkej, já to nechápu. Jak chcete chytit Sem Shanacha, když začnete takhle křičet? Pozná, že tam jste. Ano, ale víte, Tara k tomu velice ráda přistupuje psychologicky. Prodiskutuje to se Sem Shanachem, pokusí se pochopit jeho problém a pomůže najít řešení. Někdy je dokonce přinutíme vrátit se do jinosvěta bez boje. Vy se snažíte pochopit Sem Shanachy? Uvědomuje si, že pořádná nakládačka vyřeší jejich problém o hodně rychleji, ne? Jasně, asi jo. Hele,